Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice značky Kira. Kira je kvalita, elegance, luxus, prostě něco extra. Milujete nádherné, kvalitní materiály, které mají dohledatelný původ a barví se přírodními barvy, nebo barvy, které nejsou pro pokožku prostě jedovaté. Tak Kira bude váš společník po mnoho a mnoho let, protože již mám vyzkoušeno sama na sobě, že když si něco z Kiry pořídíte, tak to jen tak prostě nevyhodíte, protože nejenom, že Kira jde s dobou a má aktuální věci, ale ty věci přežívají zub času, to znamená, jsou nadčasové a samozřejmě kvalitní. V nádherných střízích, které lichotí ženám až do velikosti 46, úplně bez problémů. Takže i ženy, které máte větší velikost a ještě jste nevyzkoušeli Kiru, tak já vřele doporučuji. No a my se pojďme podívat na první video. Viděli jste košilovou halenku značky Kira, kterou již teď aktuálně najdete na www.lagabriela.cz. A což je to za materiál? Já se takto přiblížím, abyste viděli, že je to takový 3D vaflovaný vzor, velmi lehoulinkastý, velmi, velmi příjemný, přírodní. A dá se již nosit, když takhle zarolujete klidně v horkých parných letních dnech, protože viskoza víme, že má chladivé efekty. Ona je velmi příjemná a myslím si, že opravdu jako když si obléknete jak na podzim v ten takový hezčí den, a nebo již teď s nějakými třeba tmavě modrými černými kraťáskami, tak to bude působit velmi rafinovaně a žensky. A o ženskosti, o smyslnosti právě Kira je, jak jsme si již říkali, tak až do velikosti 46, od 34 do 46 sedne každé velikosti a vždy se přizpůsobí délka, šířka, všechno tak, jak má být, takže na Kiru se můžete plně spolehnout. Já mám na sobě aktuálně za mě jeden z nejkrásnějších vzorů, který existuje, a to je ikatový vzor, který trošičku má ten nádech něčeho etno, něčeho magického a přesto ho můžeme vzít do kanceláře, můžeme ho vzít klidně na jednání, na schůzku, do kostýmku. Takže je to výhoda oproti třeba romantickým květinkám, které se ne vždy do všech stylingů hodí. A co ještě s tím ikatovým vzorem za mnou můžete vidět, tak je právě sukně, která je pružná v pase, má tedy počívku, takovou velmi příjemnou a pružnou, takže nemusíte se bát toho, že by prosvítala. Já chápu, že třeba do kanceláři nebo do práce ne vždy je to fajn, když máte průsvitné věci na sobě. A ten střih je samozřejmě fantastický, famózní, protože je úzký přes party jako zadečku. Nebojte se, že by byl úzký, že by vás nějak podsekal, ale že volán začíná až právě v té nižší partii, to znamená, že ta sukně opravdu perfektně sedí. Je to taková ta fajn délka, není ani úplně na zem, ale není to podkolení délka, takže krásně protáhne právě díky i vzoru postavu do výšky. No a kdo se trošičku vyzná v módě, tak ví, že teď aktuálně tato paleta barev, kde najdete camel, tmavě modrou, smetanu a samozřejmě tu žlutou, která se nám vrací každý podzim a je velmi, velmi příjemná, tak tato sukně podle mě bude hrát prim. Samozřejmě, kdybyste si chtěli vytvořit šaty, není nic snažšího, než si koupit tyto dva kousky dohromady. A nebo si můžeme sukně nastylovat do různých stylingů, takže pojďme se podívat na to, jak vypadá sukně s tmavým vrchním dílem a zářivým vrchním dílem. Tmavý, zářivý, tmavý, zářivý. Každopádně jedná se o
Bezešví svetr. Bezešví svetr, to znamená, nenajdete zde švy. Opravdu ten komfort nošení je vysoký, protože ani po stranách, ani pod paží, ani v partii ramenou vlastně nenajdete šev. Jedná se o takzvaný plochý šev, takže nikde nic netlačí. Je to jako pavučinka mít na sobě tyto svetry. A kdo si je pořizoval třeba i na jaro už s krátčím rukávem a tak dále, tak tady je trošku vlastně samozřejmě hutnější gramáž, protože ty svetříky na to jaro se dělají třeba i s příměsí lnu a tak dále. Každopádně střih je zase opět skvělý, protože je lehce do zužení, takže můžete různě nakasávat, kasat, bude vám držet v pase, ale samozřejmě se dá stáhnout. A ty z vás, které mají dlouhé ruce, tak jásají, protože zde je prodloužený rukáv, jak velí trend, ale ženy samozřejmě s kratšími rukávy buď vykasají a nebo zahnou, protože zase je do zužení, takže nebude vám padat na tu partii té ruky. Pokud nebudete chtít vytahovat až třeba sem k článkům, tak nemusíte. Každopádně prodlužuje to ruce, což je takový malý fígl, ale musí to být tady úzké. Musíte vyzkoušet sami na postavách, co vám svědčí. Jemné V, které je takové neúplně ostré, zase prodlužuje postavu do výšky a ukáže partii krku, takže i ženy, které nemají tak dlouhý krk, tak tady ty Včka vám velmi, velmi svědčí. A samozřejmě tmavě modrá nebo ta zářivá žlutá, to jsou sázky na jistotu pro letošní podzim. Kdy na nic jsme si říkali, ale zopakujeme pro jistotu www.lagabriela.cz, aktuálně Kira. No a my už se pojďme podívat na další kousky a kombinaci opět temně modré se žluto. Základ a pilíř všeho tady za mnou jsou jedny jediné kalhoty. Ty sedí prostě báječně, jsou pružné v pase, ale mají vypracované kapsy, jak tady ve švech, tak vlastně vzadu. Trošičku posunutý šéf, ten boční dopředu, takže krásně tvarují tu postavičku tak, aby ona opticky působila co nejlépe. A jsou teda celé pružné, takže efekt tepláčku, každopádně vypadá to na oko jako klasická kalhota. A to mě na té moderní eleganci velmi baví, protože můžete se cítit opravdu vysoce komfortně, ale přitom vypadat stále elegantně a ty z vás, které právě nosí třeba i do kanceláří lodičky, mají nějaký dress code, tak tyto kalhoty já právě doporučuji pro ten jejich smysl, který dávají ve vašich šatnicích. Basic tričko v podání Kiry je opravdu famózní, fantastické, protože je samozřejmě materiál, který vám vydrží leta, může se prát, když perete správně, na nízké otáčky, na nízké teploty, tak vám vydrží dlouho v šatníku. Vidíme, že knoflíček se dá rozepnout, takže nemusíte mít cudně zavřeno jenom s kapičkou, ale můžete i rozepnout. Samozřejmostí jsou ty efekty, které nám velí modní trend a to jsou nějaké zajímavé peplumy, nějaké řasení, takže jsem tam nějaký ten efekt u toho minimalismu je. A na videu jste mohli právě vidět, že ukazují, že tam je gumička, takže zase ty ženy, které třeba se bojí, že by ta partie bříška vyletěla ven, tak právě ty gumičky jsou pro vás fantazie. A poslední kousek od Kiry, který si dnes ukážeme, tak jsou šaty. Šaty jste mohli vidět na videu. Jsou báječné, milé ženy. A opravdu do těch větších velikostí. Máte velká prsa, máte bříška, máte silnější paže, to jsou vaše šaty. Protože široké rukávy, které jsou do zvonečku, tak pustí prostě tu paži jakékoliv šířky. Máme tady kulatý výstřih, který jde lehce do V, takže ano, zase opět ukážeme tu partii krku, ale není to ostré, takže i pro ženy, které potřebují trošku zjemnit ty kontury u obličeje.
a zajímavě střižený empír, který zase protáhne postavu do výšky, lehké áčko. A ty šaty mají vysokou gramáž, to znamená opravdu už jsou podzimní, už jsou teplejší a díky té vysoké gramáži nevyletí každé to kilíčko nebo nějaká nedokonalost třeba na zadečku. Takže já vřele doporučuji, délka je pod kolení pro všechny typy, takže opět zase kryjeme třeba partie nad kolení a tak dále. No a já už se s vámi rozloučím, protože tato Kira je teď aktuálně na www.legabriela.cz a já věřím, že už jste nažhavené na to se podívat na ty efekty zblízka a přečíst si o těchto kouscích právě popisy. U Kiry je to tak, že většinou berte o číslo menší nebo vaši klasickou velikost, záleží o co se jedná, vždy čtěte popisy, popisujeme to tak, aby to bylo jasné a zřetelné. Já vám děkuji za všechny vaše objednávky, za to, že jste, za to, že nám tady lajkujete, že dáváte ten paleček nahoru, protože pro nás je to důležité. No a kolečko, které teď aktuálně za chviličku uvidíte, tak je naše logo, když na něj kliknete, tak už se nás jen tak nezbavíte, sledujte YouTube Shorts, sledujte všechny novinky na Facebooku, Instagramu, protože jsme úplně všude a já vám přeji krásný nadcházející víkend a opět příští čtvrtek v 18.00 YouTube Móda bez mola s Gabrielou. Naschledanou.